killing you. Do something. Hey, yo, hey, čau. Už jste byli v surf aréně? Někdy? Víte o tom? To je na Letný. Aha, to je na Letňanej. A no, je to taková ta umělá vlna, na tom se jezdí. Já jsem tam ještě nebyl. Byl jsem za poslední dobu jezdit za lodí, víte. Byl jsem jezdit na wakeboardu. Dobrý. A teď to. Teď teda jdeme do surf arény, takže... Netám, čau. Tak jo, je tady zase moje oblíbený vykycávání se za volantem, když se to fakt vždycky nehodí. No, já zapomínám trošku zmiňovat apku naší, že jo. Vůbec Chillingo, celý tenhle kanál je, že jo, kvůli, to prostě jako jde ruku v ruce s nejlepší aplikací na světě, mobilní aplikací, kde se... No prostě Chillingo apka, Ježíš Maria, jestli to nemáš, tak si ho stáhni. Bože, jak to mám vysvětlit. No a v apce určitě najdete tyho z dneška z surf arény nějakou čeli, takže doufám, že mi tam napíšete nějaký koment. Vole, nejde to dělat. Nějaký komenty, nějaký nejenom komenty, ale že čeli přijmete a že ji taky splníte, že taky půjdete do surf arény nebo prostě někde na surfu, uděláte nějakou machrovinu, kterou já tam dneska doufám, že vyhastlím, vybombím. Jakoby v životě jsem na tom pořádně nestál, v té surf aréně, ale... Mám sebou hecíře fajnový, mám Máru, mám Michala, takže snad se tam k něčemu přemluvím. Já nevím, tyjo, dělat 3-6. Já nevím, co mě čeká. Každopádně něco z toho bude v apce a tak doufám, že to, nebo ne, doufám. Běž tam, obdělej to taky. Na místě činu, ale ještě nevidím kluky. Asi jsem tu první. I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. I dare you to be wilder. Show you what.
Nože, takže zpátky ze surf arény. A co na to říct, no? Já mám takový zlozvyk, že vždycky, ať přijdu kamkoliv, tak bych byl rovnou hrozně rád jako dobrý v tom. A vždycky si to představuji, jak to bude libový, jak to zvládnu a tohle. No a ono to prostě úplně tak nechodí. Takže, tak jako to nevyšlo úplně, jak jsem si představoval. A mě nás tam bylo hodně, takže jsem se sotva dostal jako na řadu, museli jsme se tam nějak střídat. Viděli jsme nejdřív na takových prknech jako na kolenou, že jo, pak právě ty jako ve stoje, já nevím. No, hrozně závidím těm týpkům, co tam můžou být jako furt a třeba tam makaj. Jako, je vidět, jak jsou vyježděný, jak to dávají a je to fakt hustý, to se mi líbí a chtěl bych to taky jako umět, ale chce to tam trávit čas, no. S tím, že ono je to docela jako expenzivo, takže chce to vlastní loď a jezdit si takhle za lodí, no, a být prostě v klidu, to říkám pořád. Takže tak, no. Takže čeli z toho pořádně ani, já nevím, jako bude, ale, nebo je, ale jenom jako stoupni si v surf aréně naprknu. Já nevím, no. No, sranda. Tak jo, nevím, co přijde příště, těším se na další šílenosti, zatím se mějte, čau! Easy, no.